Ahojte, krásny dobrý deň vám prajem všetkým. Moje meno je Katarína Krajčovičová a sme tu pri ďalšom dieli XL Energy Drinku. Je to taký náš nový formát každé ráno o 10:00, kde sa snažíme pozrieť na to, ako prakticky, konkrétne, reálne využívať čas, ktorý nám poskytuje karanténa a pozrieme sa na to, ako myslieť pozitívne. Je to konečne o tom, ako robiť veci prakticky, nielen teoretizovať. A ja budem veľmi rada, ak budete zdieľať už teraz tento live stream, toto živé vysielanie v prípade, že vnímate, že ľudia vo vašom okolí by potrebovali dávku inšpirácie a potrebujú sa v tom troška zorientovať, ako to všetko využiť. Aby to nebolo monotematické, aby som len nehovorila o sebe, ale troška priniesla aj príbeh iných ľudí, tak si pozývam svojich hostí. A nie je to dneska inak a je tu Petruška. Krásny dobrý deň, vítam vás. Ahojky, já vás taky vítám. Děkuji za pozvání. A my máme ještě nějakého dalšího hostia s námi, chlapatého. Ano, tady vám představuju ještě Miniska. On se taky, říkala jsem mu, že není teda úplně host, ale nedal si říct a chtěl by taky streamovat. On si to nemyslí, že nie je host, evidentně. Ne. A teď se asi urazil, tak... Ale dúfam, že ma nepočul. Že to je slovenčine, tak snad nerozumie. Petruška, ja by som vám veľmi rada dala taký priestor na úvod, aby ste troška priblížili našim divákom, že čo robíte, čomu sa venujete, čo máte rada, aby troška zavnímali, z aké oblasti ste. Tak já se vám představím, jmenuji se Petra a pracuji pro značku Ladylab jako influencer marketing manažer. Mimo to mě hrozně baví všechno ohledně kosmetiky, všechno asi ohledně vzhledu, vlasy, nehty, kosmetika, zdravý životní styl, cvičení a všechno, co se toho týče. A o to mám i svůj kanál na Instagramu, kde mě sleduje docela dost lidí. Áno, je ich ako pomerne hodne, viac ako 60 000, 67, dobre si pamätám? 59,5 myslím. Už, prosím vás, tak dúfam, že oslavíte 70 tisíc, Ja áno. Aby som to nezavádzala. Výborne, a možno, že keď niekto nepozná Ladylab, že si nevie, čo pod tým predstaviť, o čo ide? Tak Ladylab je značka zaměřená pouze jenom na ženy. My vlastně máme hlavně doplňky stravy pro ženy, spalovače, proteiny, ale pak máme i různý fitness oblečení, máme i pomůcky na cvičení nebo arašidový másla. Potom vytváříme spoustu obsahu, který je zadarmo přístupný, aby jsme tím, že nám taky trošku pomohli a najdou třeba na našem YouTube fitness recepty, kde vaříme cvičení, podle kterého můžou cvičit doma. Pak máme na blogu strašně moc jakoby rád a tipů na to, prostě co doma a tak. Takže... Super, to je skvelé. Inak veľmi príjemná ružová farba, taká ako naozaj kontrastujúca, to sa mi páči. No a ja by som sa rada spýtala, Petruška, vzhľadom na to, že skutočne viac ako 70 ľudí, skoro teda 70 000 ľudí vás sleduje, to znamená, že určitým spôsobom evidentne cítite alebo pozorujete tú atmosféru, ktorá v dnešných dňoch panuje. Tak som sa chcela spýtať, že čo tak pozorujete, alebo ako sa správajú ľudia vo vašom okolí, alebo teda tá komunita okolo vás? Mně přijde, že ty lidi jsou hodně vystrašený. Neříkám, že to je špatně, ale myslím si, že sledovat každých 15 minut zprávy a stresovat se tím není úplně jako zdravý. Samozřejmě ta situace vůbec není, nechci to zlehčovat, ale myslím si, že bychom si pořád měli udržet jako nějaký klid a nestresovat se tím a nekoukat prostě pořád na zprávy. Takže já to pozoruju a ty lidi, má to velký vliv na každýho, i na mě samozřejmě, ale snažím se to přežít ještě nějak v pohodě. Áno. Zvyknú vám písať aj správy, že tak očakávajú od vás nejakú podporu alebo niečo podobné? Deje sa toto? Asi bych ani takhle neřekla, spíš jakoby mi ty lidi píšou sami, co jako dělají, anebo že jsou z toho nešťastní. Hodně mi teda píšou třeba typy lidí, kteří přišli o práci, kadeřnice a tak dále, takže ty jsou z toho samozřejmě úplně jako špatný, takže to jo, ale úplně, že by mě jakoby prosili o nějakou pomoc, spíš jsou asi možná i rádi, protože já se tomu tématu až tolik nevěnuju na Instagramu, právě proto, abych nevytvářela nějaký ten stres, tak možná spíš se ke mně jdou trošku spíš jako uklidnit. To je veľmi
dobrý pohľad. A ja ešte pripomeniem našim divákom, že môžu posílať otázky pre vás. V kľude píšte prosím vás do komentárov, my to tu uvidíme na obrazovke a veľmi radi zodpovieme. Ja sa vlastne ešte k tomu vrátim, čo ste hovorili, pretože ja som sa nad tým úprimne aj zamýšľala, že človek, ktorý má možnosť takéhoto dosahu, že ako sa k tomu postaví, že postaví sa k tomu, že informujem o tej téme, hovorím o sebe, alebo teda pokračujem si vo svojom obsahu, že takto som zameraný, tieto témy ma bavia a tie produkujem. Že to znamená, že vy ste vlastne, keď to tak môžem odčítať z toho, že zvolili tú cestu, že niečomu sa venujete a pokračujete v tom obsahu. Ano? No tak úplná ignorace tam není, ale pokračuju v tom obsahu dál. A možno, že ty, čo sa týka toho zamerania, ja tak evidujem z vášho profilu, že to je teda oblasť zdravia, cvičenia, teda krásy. Prinášate aj možno nejaké tipy? V dnešnej dobe pýtajú si ich ľudia, že ešte viac ako predtým, že čo by mohli robiť doma? Přesně tak, asi taky to pozoruju. Tím, jak jsou vlastně doma a koukají víc na ty sociální sítě, tak tím víc je zajímá, co by asi mohli dělat doma, jak by si ty vlasy mohly trošku třeba jako využít ten čas a udělat si třeba nějakou masku nebo na obličej. Pak taky chodí hodně zprávy, jak holky si začínají dělat sami nechty, že jo, protože teď na nechty nemůže, však nám to upadává, mě naštěstí všechno drží. Takže i třeba na to se ptají, jestli mám nějaký tip, nebo nějakou značku třeba, kterou bych mohla doporučit. Takže vidím, že víc se jakoby o tohle zajímají, jak by mohli ten čas využít taky pro sebe trošku. No rozhodne. A vlastne sú to také veci, ktoré píšu teda ženy aj v oblasti krásy, to znamená, že vnímate, že tie ženy sa aj napriek tomu, že sú doma, možno či už sami alebo s partnerom, že chcú sa o seba starať, že to neodišlo ten moment, že za to, že som doma, tak tu budem tepláky style a nič, hej? No to bych řekla, že jsou asi dva typy žen. Ano. Že některý opravdu teda jsou rádi za ty tepláky a že se nenamalují a jsou jako šťastní a pak jsou ty, který to právě jako možná využijou pro to, aby se trošku víc mohli udělat něco pro sebe. Takže jako asi bych řekla, že to je možná tak 50/50 i jakoby kamarádky, co takhle tak píšou, hele, už se nemaluju, já už na to prostě kašlu. No tak jako taky to není určitě špatná cesta, no. Proč ne odpočinout? To je pravda. My máme, neviem, či našťastie, na nešťastie live streamy každý deň, takže sa musím namalovať. Já právě taky. Já si říkám jeden den, že bych jako to vydržela, no ale pak přijde něco, že se musím vyfotit nebo něco musím prostě jakoby zpropagovat, takže už to tam maluju, no. No, presne. Ale viete čo, ako pre mňa je to zase na jednej strane dobré, lebo ma to udržuje ako keby v takom rovnakom dennom rytme, ktorý som mala aj predtým. Takže v podstate tým, že si udržiavam ten nejaký návyk denný stále, tak ako není to až pre mňa taký výpadok, napríklad mentálny, vďaka tomu. Neviem, či to aj vy máte potom, alebo možno, áno? No, mám to úplne stejne, presne tak. Lebo som sa aj chcela spýtať, že možno predtým, aké boli také denné rutiny, ako vyzeral váš deň predtým, že z čoho bol vyskladaný, ako čomu venujete pozornosť, ako ho trávite ten deň versus to, ako ho prežívate dnes. Takže já vlastně ráno vstanu, jedu do práce, v ten běžný den ještě před tímhle vším, než se to událo, takže jedu do práce, jedu ještě nenamalovaná, ale já jezdím tak brzo, že mě nikdo nemůže vidět. Takže přijedu do práce a až tam se namaluju, dám si tam něco k snídani a celý den vlastně jsem v práci a po práci si jdu většinou zacvičit, pak mám tady pejska, takže se věnuju pejskovi, zbytek dne asi věnuju právě uklízení, vaření a nějaký tý péči sama o sebe. Po případě někam si posadit s nějakýma kamarádkama. Jasné. A vy prosím vás cvičíte denne? Normálně jako každý den cvičíte? No aspoň něco se snažím dělat. I kdybych si měla jít třeba jenom na chvilku zaběhat, tak jo. Takže vlastně denně. Ale jakoby ne každý den, že bych se úplně strhala jakoby do největších, jakoby, že bych šla do extrému, to ne, ale spíš tak jako já cvičím proto, že mě to baví. Dřív jsem cvičila proto, abych jako hlavně vypadala a byla jsem úplně jakoby vyrýsovaná, ale dneska už cvičím jenom proto, že mě to baví, takže tomu věnuju tolik, aby mě to prostě bavilo. Kdyby mě to nebavilo, tak prostě to nedělám. Jak sa dá, prosím vás, normálne prejsť z tohto momentu, že aby to nebola povinnosť, že ako preto, aby sme mali tie tehličky alebo schudli, je toto ako väčšiná motivácia na schudnutie a prejsť do toho potešenia. Čo sa stalo u vás, že to tam tak prešlo? Bola to tá každodennosť, že ste si vytvorili návyk, alebo v čom to bolo? No já už cvičím dlouho a dostala jsem se na nějakou opravdu, bych řekla, jako super postavu, ale obnášelo to vlastně to, že já jsem měla docela nízký kalorický příjem,
Byla jsem z toho taková i poměrně nešťastná a vlastně to byla celá náplň mýho dne, kdy jsem řešila pouze to, co s ním, kolik toho s ním, jak moc budu cvičit. Měla jsem tabulky, kde jsem si zapisovala úplně každou kalorii i prostě z okurky. A pak jsem se prostě jednoho dne rozhodla, že to úplně nejsem vlastně šťastná, protože já jsem nic jiného jako v životě neřešila. Takže jsem si začala trošku, jsem měla takový volnější režim, co se jídla týkalo. A pak jsem viděla právě ty změny na postavě, že vlastně jsem měla ty super výsledky, jenom když jsem se takhle strašně musela jako trápit. No a říkala jsem si, že vlastně mě to asi za to nestojí, takže jsem si prostě řekla, že si budu cvičit, jíst tak, aby mě to vyhovovalo a jestli budu vypadat pro někoho třeba trošku hůř, ale sama se furt cítím dobře. Asi jsem nějaký kilo přibrala, ale furt se cítím prostě dobře. Není to o tom, že bych si to nějak nalhávala, opravdu jako cítím se fajn, můžu jít do restaurace a nebát se si tam prostě dát normální jídlo, můžu si jít zacvičit a vím, že když nepůjdu, že se taky svět vlastně nezblázní a cítím se tak jako celkově volně. Volně. Je to aj inak také úplne iné uvoľnenie, keď o tom hovoríte, o tom režime predtým a ako tá zmena nastavenia prišla, to verím, že musela byť úľava. Inak Peti, máme tu prvú otázku od Mišky Kumerovej, ktorá sa pýta, akému cvičeniu sa venujete doma. Tak já moc doma teda necvičím. Já když jakoby takhle mám nějaký pohyb z domova, tak si jdu zaběhat. Ale teď, v tuhle chvíli, kdy nemůžu jít do fitka, tak cvičím my právě na tom Lady Labu, jak už jsem zmiňovala, tak máme i cvičící videa, které jsou normálně online dostupné na YouTube, takže cvičím vlastně podle nich. My máme úžasný 4 trenérky, takže každý den to takhle nějak vystřídám. A navíc teď jsme teda dlouho připravovali takový VIP program, který je za 149 Kč na měsíc, který si vlastně zaplatíte, dostanete se do toho programu a máte tam různý videa a jsou to videa, které nikdy jinde nenajdete, jsou takový trošku náročnější než ty naše obvyklí, které jsou zdarma. Takže jsem začala cvičit teď podle toho VIP programu, což se mi teď úplně hodí, když jako nejsem v karanténě, ale máme všichni home office, takže já pracuji z domova, tak abych si právě taky udržela nějakou rutinu, tak cvičím takhle podle toho VIP programu, po případě nějakého toho volného videa, který máme na YouTube. Viete čo, ja keď som si vyberala nejaké také cvičenia takto online, musím povedať, že jak som perfekcionista, takže som najprv vyberala, že čo by som mala cvičiť, kto ma baví, ako je podľa tej osoby. Už som si vybrala, že aj kto ma baví, aj čo by to bolo. Zrazu som si uvedomila, aha, na to nestačím, tie hity, skákačky, veľké rýchle. Takže potom som si ako našla nejakú cestu, ale možno čo by ste odporúčali, že podľa čoho si má človek vyberať, lebo aj tá úroveň kondície je rozdielná. Takže jak k tomu pristupovať, k tomu výberu cvičení online v tejto době? Tak pokud jste úplně začátečník, tak bych vždycky hledala videa, kde prostě je v tom názvu už je to video pro začátečníky. Když bych šla třeba do toho našeho VIP programu, tak tam vlastně vy se přihlásíte, nevidíte ty videa. Ale ty videa jsou udělané tak, že pokud byste nestíhali, tak si prostě dáte jakoby pauzu. Jsou tam normálně klasické pauzy. Pokud bych se cítila, že to nezvládám, tak si tu pauzu dám delší. Po případě nemusíte jet to tempo, který nastaví ta trenérka. Vy si prostě pojedete svoje vlastní tempo, ale tak, aby ta technika cviku třeba byla správně. Jak jste zmiňovala, tak určitě je to asi podle sympatí k té osobě, aby asi bych taky necvičila s někým, kdo mě úplně vyloženě jako otravuje, takže i na to bych se asi podívala a vždycky bych koukala na ty názvy cviků. Pro začátečníka bych volila určitě ty začátečníky a potom, když se procvičíte, trošku si to už odcvičíte, tak už se můžete vrhnout na nějaký videjko pro pokročilé. A vy to máte tak vyskladané, že čo ja viem, je tam rôzne ako posilnenie celého tela alebo jednotlivých častí a rôzne minutáže? Dajme tomu. Ano, tak ty videa jsou některé na celé tělo, některé třeba jenom na části. A přesně pokud je zase nějaký začátečník, který neví, jak si to má poskládat, tak my máme třeba na našem blogu, na našich webových stránkách, tak máme vždycky měsíční výzvu. A na každý den je rozepsáno, co ten člověk má dělat. Může si dát třeba jeden den 2 videa a jsou tam poskládaný. Aby prostě nevěděl, aby si nedal 2 videa třeba na bříško, jo, je to nesmysl. Takže si dá třeba na nohy, bříško, pak tam je na jeden den, dneska se jdi projít, najdeš, musíš ujít 3 kilometry. Jo, to plácnu, jo, já teď přesně z hlavy takhle nevím, ale pokud jste začátečník, tak můžete využít tohohle, kdy tam přesně jakoby z toho článku se prokliknete už na ty videa a každý den si podle toho můžete takhle cvičit, po případě jsou tam i nějaký tipy na recepty, když třeba je nějaký den volno, tak tam je dneska si uvař tady polívku. Jo, takže je to takhle poskládaný. A ten pokročilý, tak ten už asi většinou ví, co by měl cvičit, takže tam už netřeba něco vysvětlovat. To je pravda. Zhruba koľko majú takto vyskladané tieto programy? 20 minút, 40 minút, alebo koľko je také optimum?
Tak jedno video má okolo 20 minut. Ty naše videa z toho VIP programu, o kterým jsem mluvila, tak tam už jsou delší, ty mají 40 minut. Pokud to spalování vlastně začíná až tak ve 40 minutách, takže pokud cvičíte podle těch 20 minutovek, tak je ideální si zvolit 2, po případě si to jedno dát 2krát. Zaujímavé, pretože ja som si tiež vybrala ako 20 minútovky, bez ohľadu na to, že by som takto vedela odborne k tomu. A viete čo, ja som si povedala princíp sama pre seba, že si dám aspoň tých 20 minút. Že proste, lebo samozrejme už som chcela 2-3 kombinácie, už som si to samozrejme tunila celé, takže som to odkladala, že kedy začnem, lebo nemám toľko času. A celkom sa mi to osvedčilo, viete, že si dám takú 20 minútovku a som si povedala, keď to spravíš, môžeš pridať vlastne v rámci toho, že ako keby sa mi musel ustáliť ten zvyk aspoň v tom menšom, aby som to mohla skladať viacej. Myslíte, že toto by mohol byť aj princíp pre niekoho iného, alebo takto, alebo rovno treba ako nejakou verbou ísť do toho? Ako máte já myslím, že určitě, že pokud bych odcvičila to jedno video a cítila se potom úplně jako hotová a už by se mi nechtělo na další, tak bych asi do toho nešla. Furt je to, jak já říkám, je to pořád o té hlavě a musí vás to prostě bavit a pokud se necítíte jít na další video, tak na něj prostě nechoďte. I to jedno udělá svý, je vždycky lepší dělat něco, než nedělat vůbec nic. No a pokud máte ještě energii, tak se vrhněte na další. Že presne tak, tomu sa zase medze nekladú. Ja ešte pripomeniem znova raz otázky, milí diváci, a v kľude zdieľajte nás už aj počas vysielania, pretože to môže byť stále aktuálne aj pre ostatných. No a ja sa ešte spýtam na jedlo, na stravovanie. Zostali ste ako stále v tom istom stravovaní, alebo predsa len troška je iná situácia s čerstvými potravinami, človek asi nechodí moc denne ako do supermarketu, alebo ako to riešite vy teraz? No, já musím říct, že mě se to jako změnilo, aniž bych jako teda chtěla, ale já jsem byla zvyklá se dost strávovat po restauracích, že jsem si jakoby, já sama pro sebe mě prostě nebaví si uvařit, já si jako něco namažu, jo, na večeři a takovou jako studenou kuchyni a na obědy jsem chodila do restaurací. No a teď do restaurace nemůžu, ani už mě to se přiznám, že tolik nechutná, že většinou jsme šli jakoby právě z práce, že jsem to brala i takovou docela jakoby, že jsme se takhle všichni šli jako stmelit. No teď mě ani do té restaurace se nechce, takže já jsem se začala vařit. Výborne. No. Takáto vec. Jo, taká, no. No. Tak třeba mi to vydrží, no. A čo ste sa rozhodli, že budete variť? Jak ste to uchopili? Prostě celé, protože... No já jsem si vzala takový, já mám strašně ráda kuřecí prsa, takže jsem si udělala takový jako nudličky se zeleninou, k tomu jsem si udělala v troubě batátový hranolky, jako žádná vysoká gastronomie se nekoná, ale v rámci možností, takže takovýhle, je to rychlý a mě to chutná. A ještě kupuju kuřecí masičko psovi, takže ano, tak jsme si to jako rozdělili každý. Nášmu tajnému hostovi, ktorý sa zatiaľ neprejavuje, evidentne je skôr pozície režiséra, tak sa mi zdá. Tady takhle ležíme u nohy. Áno. Veľmi pokojne. Pretože viete, aj v rámci stravovania je veľmi veľa prístupov a vlastne jak uchopiť toto samozrejme naše jedlo. A na strane druhej, povedzme si úprimne, nemáme až toľko pohybu. Teraz ako to spáliť. To znamená aj ten energetický príjem, aký mal by. Asi to troška upravili. Jete možno, že menej teraz, alebo menej často? Jak to máte? Já se přiznám, vůbec jsem to neupravila. Asi mě spíš tím, že jsem doma, tak mě spíš jakoby honí mlsná, ale snažím se to ještě nějak korigovat, takže docela v pohodě. A ani bych neřekla, že máme méně pohybu. Tím, jak jakoby cvičím z domova. A byla jsem zvyklá, protože moje práce vlastně já celý den sedím a i doma teď celý den sedím, kromě toho teda, že cvičím a po práci si jdu s tím pejskem do lesa, jdeme na procházku, takže myslím si, že toho pohybu mám docela dost, možná i trošku víc, protože jsem začala doma dělat takový ty práce, že uklízím, takový ty věci, co furt jako odkládáte, tak jsem vlastně se do toho i pustila, takže možná, že i toho pohybu mám trošku víc. To je zaujímavé, toto je dobré. Jasné. Viete, lebo ja to mám napríklad tak, že troška ako menej často jem, ale mi to vyhovuje. Proste zase iné tak dynamické aktivity v rámci XL Life. Pretože ja keď som ako taká polosýta, musím povedať, tak mám viac energie, že som svižnejšia. A tým pádom mi to vyhovuje, že som není proste v utlmenom momente, ale to je ako môj osobný vlastne prístup k tomu. A aby som nezabudla, musíme prejsť aj k oblasti krásy. No musíme, rada by som, áno. Super, no to je moje téma. Pretože
ja si myslím, že aj tú starostlivosť o seba je teraz možné konečne využiť čas na x vecí, ktoré žena nestíha popri svojej každodennosti. Aj sa mi páčilo, vy ste dávali videjko na Instagram Péče o vlásky, sa to volalo, myslím si. Áno. Takže, že čo možno odporúčate, čomu sa venovať teraz, alebo čo ste pridávali aj na svoj Instagram, čo by bolo zaujímavé. No tak to je pro mě docela dlouhý téma, snad to všechno si stihnem. Já ty vlasy opravdu mám je jako dost dlouhý, takže starám se o ně, ale není to, všichni si myslí, že ty máš jako dar, že máš dlouhý vlasy, ale fakt to takhle není. Já jsem měla vlasy asi tak pocať, Aha. mě vůbec prostě nerostly, já jsem se furt mohla dělat, co jsem chtěla, furt jsem na to kupovala různý kosmetiky, všechno možný, ale prostě mě další nenarostly. No, pak jsem si teda našla jako asi, že to nebude možná v té kosmetice, že to možná bude jako celkově v té péči o vlasy. A našla jsem si pár pravidel, kterých jsem se jako držela. A ani jsem se už na to vůbec jako nesoustředila, ale už jsem z toho měla takovou rutinu a najednou jsem měla prostě strašně dlouhý vlasy. Já jsem si říkala, tyjo, už jsem si na ně jako sedala, říkám, tak to je zvláštní. Takže jsem vlastně takhle mi jakoby narostly hlavně díky té péči, ne úplně díky jakoby nějakému zázračnému produktu, ale určitě na to má vliv samozřejmě životospráva, jak víme. A potom třeba si myslím, že je strašně důležitý česání vlasů. Spoustu lidí prostě začne takhle česat vlasy tím hřebenem. No to já bych se úplně zbláznila, když tohle vidím. Ty vlasy je právě důležitý, protože když je začnete tady takhle česat a máte někde nějaký cucek, tak prostě ho takhle servete a vytrhnete si nebo zlomíte spoustu vlasů. Takže důležité je česat ty vlasy vždycky jakoby takhle konce, rozčešu, pak češu takhle zase trošku vejš, až prostě projedu celý ty vlasy úplně kompletně hladce. Tak až v tuhle chvíli můžu česat takhle jakoby od zhora. Potom určitě důležitý, možná to asi většina lidí už ví, já jsem to třeba ani nevěděla, že nespat s mokrou hlavou nikdy. Vždycky ty vlasy úplně 100% vyfoukat. To je taky strašně důležitý, protože jak jdete spát s mokrou hlavou, tak se ráno probudíte a přesně všude budete mít ty cucky, které pak budete muset vytrhat a ty vlasy se prostě budou takhle víc lámat. Tom třeba super tip je rozčesávat kondicionér. Než se jdete sprchovat, tak si ty vlasy rozčešete, tak si dáte normálně teda klasický šampon a toho šamponu opravdu malinký množství, jo, vždycky ho dáte takhle k hlavě a ne nějak takhle prostě si matlat po hlavě, ale vždycky si to tak jako prostě hezky kontrolovaně ty pohyby napěnit a ve většině případech asi takový malý množství nestačí. U mě určitě ne na ty dlouhý vlasy, ale to malý množství si opravdu použiju, pak to spláchnu, dám si znova ještě menší množství, dám to tam znova a už to udělá prostě každý šampon obrovskou pěnu. Takže nedávat prostě strašně moc toho šamponu, protože ty vlasy to pak zatěžuje a můžou se mastit a podobně, takže opravdu malinký množství ještě vám to díl vydrží. Pak teda kondicionér po tom šamponu, ten nikdy nedávat od hlavy, i když zase spousta kadeřníků právě na základě toho mýho videa mi psalo, že v dnešní době kondicionéry od hlavy nevadí, ale já si pořád budu stát za tím, že bych si ho k hlavě nedala, protože prostě vidím, že už se mi ty vlasy budou mastit. Takže já si ten kondicionér dávám asi tak od téhle dílky dolů a potom to vlastně jakoby rozčešu. A tím, že jsem si ty vlasy učesala už před tím mytím, tak to jde docela dobře. Pokud bych tohle neudělala, nebo takhle, zůstaneme u toho, vlasy rozčešu, jdu si vlasy foukat, vlasy normálně můžu česat. Pokud bych ten kondicionér nerozčesala, tak si vlasy před foukáním v žádném případě nečešu. Normálně úplně vyfoukat a pak až teprve začít česat ty vlasy. Protože jinak je prostě, pokud je budete česat mokrý, tak oni budou tak zacuchaný a tak strašně si je zlámete, že to prostě vůbec není hezký. Wow. Lebo viete, čo sa mi deje? Že skúšala som aj teda si česať, aj nečesať pred ako fénovaním. Aj to som sa, aj k tomu je veľmi veľa prístupov, či ich naozaj fénovať, alebo nefénovať, ako sušiť. Takže, ale ja keď to neurobím, tak mám také splasknuté vlastne celé. Takže som to teda začala robiť. Ale musím povedať, že oni sa mi potom začnú tak krepovatieť tuto. Tak, čo som urobila chybu? Kde, v jakom procese, prosím vás, že tuto je taký moment takto zatočený dole? Jakoby, a myslíte, že to je tím, že češete před mytím? Nebo před... Ja neviem, že či to není tým, že proste, jak si to ja celé vyfúkam, a áno, to je, viete čo, vyfúkam a idem si to očesať. Jo, takhle. A to, myslím, že to urobí to česanie. Možno, že to robím teda nesprávne, lebo áno, ja robím od zvrchu, priznávam sa. Že presne, že asi to bude tým, nie? No, já bych možná potom použila ještě třeba kulatý hřeben a když už to teda vyfoukáte, pak to rozčešete, tak ještě vemte kulatý hřeben a ještě to vyfoukněte přes ní. A to už je to za prvý, uděláte ten tvar
A za Áno. druhý tomuhle bychom se asi měli vyhnout, si myslím. To je super. A ten teda benefit, čo to prinieslo, Peti, že teda máte, jednak vám teda narástli, máte ich krásne lesklé a oni aj tak zhustli, lebo i vyzerajú, že sú husté, tie vaše vlasy. To jsem měla vždycky hustý vlasy, ale jenom ty konce jsem měla vždycky takový fakt polámaný, zničený a teď už jsem se přes rok nestříhala a mám pořád ty konečky strašně zdraví. Musím jako říct, toto jako je super, že se mi netřepí a jsou opravdu zdraví, že nikdo jakoby nemůže říct, že mám třeba roztřepený konečky, že by mi je jako někdo ustřih. I kadeřníci říkají, že to je jako pecka, že by to vůbec nestříhali, že dobrý. No rozhodne, ale tak sú krásne. Sú naozaj krásne. Obdivujem. Veľmi, veľmi. Ale tak všeobecne vám to pristane. To som veľmi rada, že ste to tak ako spríjemnili krásou. Děkuju. Určite. Tak vzhľadom na čas, Peti, ja by som vám dala ako také posledné, také frešie otázky, 4. Je to o tom, že aby ste dvakrát nerozmýšľali nad tým, že čo tam je, že žiadne filozofické hlbaviny sú tu není, áno? Takže, tak ideme na prvú. Tak, vaša najobľúbenejšia činnosť týchto dní je aká? Cvičení. Cvičíte. A druhá otázka. Najčastejšia otázka, ktorú si práve v týchto dňoch kladiete. Čo sa pýtate sama seba? Ježiš, tak to nevím, no. Asi přemýšlím nad vztahama. Nad vztahama? Asi jo. To je zaujímavá odpoveď, viete? To ešte nepovedali tu ľudia. Tak, ďalšia je, na čo sa najviac tešíte, čo urobíte, keď skončí karanténa? No až půjdu s holkama někam na kafe, na víno, posedíme, pokecáme, až budu zase jako mezi lidma. Že je rozhodne. Presne. A posledná otázočka je, povedzte mi jednu kvalitu, vlastnosť alebo hodnotu, ktorú vám táto situácia dala. Samostatnost. Asi jsem jakoby, co se práce týče třeba, tak jsem mnohem víc samostatná. To je pekný pohľad. Myslím si, že asi je to aj také vlastné ako potvrdenie sebahodnoty alebo sebavedomia. Nedáva vám to aj taký pocit ako nejaké vnútornejšieho posilnenia? Jo, určite. Cítím sa ako líp. No, rozhodne. Mohli by ste nám ešte prosím vás povedať, že čo robíte, kde vás môžu nájsť, prípadne ľudia, čomu sa venujete, keby chceli s vami byť spojení a povedali si, chcem mať také vlasy, chcem tak vyzerať, čo mám robiť? Tak povedzte, prosím vás, divákům. Tak určitě jakoby na tom Instagramu, tam všechny tyhle informace mám, takže když půjdete na Instagram, zadáte si petruška.a, tak tam to všechno najdete. Tam to nájdu. Tak to je fantastické. Tak prípadne máte ešte nejaký odkaz pre divákov, čo by ste radi povedali, pozbudili alebo nainšpirovali ich? Jej, tak nad tím jsem nepřemýšlela, tak hlavně se nestresujte, buďte v pohodě, ono se to přežene a je úplně zbytečný se nějak stresovat. Že to aj ja s tým úplne rozumiem. Petruška, ja vám veľmi pekne ďakujem za takúto príjemnú spoločnosť, za určite aj moje osobné obohatenie v mnohých oblastiach, čo ste dali vhady a som vám vďačná aj teda pánovi režisérovi tajnému, ktorý je tam u vás, chlapatému. Spinka. Tak já moc děkuju, hrozně jsem si to užila, snad se zase uvidíme. Rozhodne. Ďakujem vám pekne. Krásný den. Tak, to bol ďalší host. Ja som veľmi rada, že bola Petruška súčasťou tohto vysielania, pretože priniesla mnohé pohľady na ženskú krásu, ale aj cvičenie online, takže môžete sa tam pozrieť na možnosti, ako si vybrať nejaké cvičenia. To si myslím, že bude rozhodne aktuálne. A chcela by som vás poprosiť, aby ste zdieľali toto video, keď ste už teda dopozerali až sem, tak snáď vás to troška bavilo. A možno, že to nie je až tak pre vás, ako pre niekoho z vášho okolia. Proste nikdy nevieme, kedy daný host to, čo povie, jedno slovíčko alebo veta, mu môže priniesť upokojenie na nejakej úrovni a myslím si, že o to každému z nás ide. Zajtra máme prestávku, zajtra je nedeľa, takže dáme si taký relaxík, ale v pondelok sme naspäť a ja musím povedať, že prijala pozvanie veľmi zaujímavá osobnosť, je to Slovenka tentokrát a pozrieme sa na charizmatickú reč tela, o tom, ako vôbec vnímať v dnešných